centrální park na Trávníkách projde revitalizací. Práce jsou již zahájeny. Policie odložila šetření požáru v průmyslovém areálu. Příčinu nelze určit. A kvůli padajícím stromům je dočasně uzavřena cyklostezka z Kvasic do Kroměříže. Dobrý den, sledujete aktuální zpravodajství televize Otrokovice. Centrální park před Papučárnou na Trávníkách se dočká výrazné obměny. V těchto dnech ho stavbaři uzavřeli a začali s jeho revitalizací. Tu by měli dokončit někdy v období letních prázdnin v příštím roce. Park bude potom vhodný k odpočinku a trávení volného času a bude doplněn o herní prvky, aby jej mohli využít i rodiče s dětmi. Celková cena revitalizace je stanovena přibližně na 5 milionů 300 tisíc korun. No tak já to vemu trošku historicky. Revitalizace bylo přání spousty lidí, právě kteří žijí právě tady na tomto sídlišti. Já pravidelně se setkávám i s dětmi ze školy a vím, že a máme to tak nastavené, že oni říkají jakoby své pohledy, co by si přáli, a tam se určitě promítají ty názory těch rodičů, takže to tam minimálně 2 roky velmi intenzivně zaznělo a my jsme to vnímali, že to je takový trošku možná i dluh města vůči občanům, kteří byli na sídlišti Trávníky. Co říci, tak byly volby, vzniklo nové vedení města, nebo v mém případě staronové, ale dali jsme si nějaké úkoly před sebe a toto byl jako jeden z nich, a vzhledem k tomu, že jsme si řekli, že by bylo vhodné, abychom už prostě začali s těmi, které už máme částečně nachystané, a právě park před Papučárnou byl nejlépe připraven, tak proto jsme se do toho pustili ještě letos, byť to počasí je takové zimní, nicméně dá se takové ty základní věci, jako by demontáž laviček a zařízení, které v této chvíli už jsou prostě historicky neupotřebitelné, staré, tak budeme odstraňovat. No a dá se říci, že v tom jarním období budeme pokračovat dál a budeme chtít realizovat v průběhu příštího roku. O co vlastně jde? No tak jde o to, že ten park už neplnil ty úkoly, které jsme od něho očekávali, to znamená místo na setkávání občanů, místo také pro děti, pro maminky z kočárky, spíše to bylo takové jako vyuzený průchozí, kde občané chodili do marketu, s tím, že byly problémy s některými občany, kteří tady požívali alkoholické nápoje, dokonce i mladiství, tak protože byl ten park nepřehledný, takže z jedné strany jste neviděli na druhou, takže bylo tam spousta zákoutí, které právě tito lidé využívali, takže my chceme, aby park byl přehledný a aby tam byla místa pro setkávání občanů, aby tam mohly maminky z kočárky, aby tam mohly i s malými dětmi, takže to bylo takové to základní zadání a my se už těšíme, až bude toto území hotové, a věřím tomu, že se bude líbit i občanům sídliště Trávníky. Bude v novém parku nějaký zvýšený dohled? Ano, to byl jeden z důvodů, který byl právě na začátku toho našeho rozhodnutí, protože tady, vzhledem k tomu, jak jsem už řekl, je to území nepřehledné, tak chceme zaprvé tedy, jak jsem řekl, aby bylo přehledné, a zároveň počítáme s tím, že tady bude jedna monitorovací kamera, která bude dávat strážníkům informaci, co se tady děje. Se záměrem na revitalizaci parku jsme se obrátili v roce 2017 na dnes již zesnulou paní architektku Tuzarovou, která tomu udala nějaký směr a koncept. Po řadě jednání jsme dospěli k nějaké variantě a k řešení, které by mělo být přínosné pro uživatele, pro širokou veřejnost. V listopadu roku 2017 bylo vlastně 2018,
bylo předáno staveniště, byly zahájeny práce s tím, že by měly být ukončeny v průběhu prázdnin roku 2019. Celkové náklady se pohybují v částce přes 5 milionů korun. A možná jenom doplním to, že park by měl obsahovat jednotlivé zóny pro uživatele jednak odpočinkové, jednak pro aktivity a hru a sport. Město Otrokovice zahájilo další realizaci projektu Místní akční plán pro obce s rozšířenou působností Otrokovice. Ten je pokračováním úvodní částky, která probíhala v předchozích dvou letech. Cílem je podpora školství a vzdělávání v našem regionu. Projekt je spolufinancovaný Evropskou unií. Od roku 2016 město Otrokovice získalo finanční prostředky z evropských fondů, cirka 3 miliony korun na podporu plánování, takzvaného komunitního plánování ve školství. Díky těmto finančním prostředkům jsme mohli ustanovit odborné pracovní skupiny, bylo jich asi 6, pracovní skupina ICT ve školách, matematicko-čtenářská gramotnost, pracovní skupina prevence rizikových jevů a další, kdy se setkávali takzvaní aktéři, odborníci na problematiku školství a strategicky plánovali a posouvali naše školství v regionu dopředu. Díky jejich podnětům, názorům vznikl strategický dokument, rozvojový dokument ve školství, který má své priority, investiční priority, který má svůj akční plán a který nám ukazuje směr, kam by se mělo školství v našem regionu ubírat. Dnes máme první ustavující řídící výbor, který je sestaven z odborníků na problematiku školství, tedy z zástupců zřizovatelů okolních obcí, dál ředitelů škol, ale také ředitelů mateřských škol, zájmového vzdělávání a základních uměleckých škol. Tady tento řídící výbor je nejvyšší orgán projektu místního akčního plánování, protože my jsme od původního projektu, ten už jsme skončili, ten byl ukončen 30. dubna tohoto roku a získali jsme finanční prostředky na další komunitní plánování ve školství, asi 10 milionů korun. Tento projekt bude trvat 4 roky na našem území a budeme se snažit nadále školství posouvat směrem, který bychom potřebovali. Finanční prostředky jsme získali na podporu rodilých mluvčích do škol. Zapojené školy máme celkem 11 zapojených škol, pak jsme získali finanční prostředky na podporu prevence rizikových jevů na preventivní programy do škol. Dále bychom chtěli podpořit kantory, jejich kreativní myšlení, jejich kreativitu jako takovou i žáky v této oblasti a samozřejmě také bychom byli rádi, kdyby jsme znovu zorganizovali projekt všech tří základních otrokovických škol dětský vědecký kongres, kde budou mít příležitost všichni žáci ukázat, v čem jsou dobří. Já se na to osobně moc těším. Věřím, že tento projekt nám ukáže v budoucnu, kde popíše, kde máme slabé stránky, kde je ve školství, kde máme zase naopak silné stránky, jaké budeme mít příležitosti a po 4 letech si budeme moci říci, kam budeme naše školství nadále směřovat a kam potečou finanční prostředky ve školství. Policie České republiky uzavřela případ požáru v průmyslovém areálu, kdy v loňském roce kompletně zhořela jedna z budov i s vybavením. Přes rozsáhlé šetření ale nakonec policie případ odložila s tím, že nelze jednoznačně určit příčinu požáru. K požáru došlo v květnu loňského roku. Hořela při něm budova o rozměru 6000 metrů čtverečních. Škoda se vyšplhala na více než 130 milionů korun. Kriminalisté v rámci rozsáhlého vyšetřování provedli běžné úkony v trestním řízení a zhromáždili veliké množství různých písemností, které potom museli vyhodnocovat. Při ohledání místa činu jim pomáhal policejní pes speciálně vycvičený na ohledávání místa činu a na vyhledávání akcelerantů hoření. Kriminalisté
museli nechat zpracovat také odborné posudky, jeden z oboru elektrotechniky a druhý od hasičského záchranného sboru. Z obou odborných posudků jednoznačně vyplynulo, že kvůli velké devastaci budovy a všech dopravních prostředků a strojů uvnitř nelze jednoznačně určit příčinu vzniku požáru. Mohlo se jednat o samovznícení, také o závadu na elektroinstalaci, nebo to mohlo být vinou ať už úmyslného nebo neúmyslného jednání člověka. Kvůli tomu, že nešlo jednoznačně určit osobu odpovědnou za vznik tohoto požáru, vyšetřovatel rozhodl o odložení případu. Cyklostezka z Kvasic do Kroměříže je stále uzavřena. A to kvůli nebezpečným padajícím stromům, které musí pracovníci Lesů České republiky odstranit, aby neohrožovali jak chodce, tak cyklisty. Celá akce by měla trvat nezbytně nutnou dobu. Ta uzavírka byla vyvolána ze strany Lesů České republiky, které v současné době kácí dost velké množství stromů. Hrozilo tam riziko pádu v podstatě na projíždějící nebo i na chodce, kteří ze strany od Kvasic, z Otrokovic přijíždí k nám do Kroměříže. Takže my jsme neměli v podstatě jiné řešení, než umožnit to kácení tím, že tu cyklostezku uzavřeme. Na druhou stranu jsme rádi, že je uzavřena právě v těchto měsících, kdy ten provoz je tam v podstatě nejmenší. Teoreticky teď by se mělo kácet do posledního listopadu, uvidíme, jak se bude pokračovat dál, ale ta bezpečnost je na prvním místě. Jak jsme vás už informovali, otrokovický senior získal v Senátu dvě významná ocenění. Jedno z nich, a to cenu sympatie, obdržela vedoucí jednoho z domovů, Věra Berková. Proto jsme se za ní s kamerou vydali, abychom se podívali, jak prožívá běžný den se zaměstnanci i s klienty domova. Tak samozřejmě byla jsem mile překvapená. Strašně si vážím toho, že mě kolegové nominovali na tuto cenu, že si myslí, že moje práce je v něčem výjimečná, nadstandardní. No ale musím říct, že bez jejich pomoci a bez toho, že tady mám tak skvělý tým, bych určitě tu cenu nikdy nedostala. Protože oni mě označili za studnici dobrých nápadů, ale ty nápady musí někdo realizovat. A já bez svých kolegů, bez pečujících a bez všech, které tady máme, bych se nikdy nedostala tam, kde jsem. A to ocenění bych nikdy nedostala. Takže to je vlastně nejenom pro mě, ale i pro ně to ocenění. Jak vypadá váš běžný pracovní den? Běžný pracovní den. Přijdu ráno, přijdu na společné setkání, kde se dozvím informace, co se děje, jaké máme novinky i u klientů, kdo nový přijde, co vlastně ten den daný bude. Většinou řešíme provozní záležitosti tady na budově, co je potřeba teďka aktuálně třeba hodnocení zaměstnanců a podobně. Věnuju se taky internímu vzdělávání, takže odpoledne míváme třeba interní schůzky, provozní porady, kde školíme nové pracovníky. No a účastníme se i akcí, kde jsou seniori, takže besedy se seniory, takže ten den je fakt dlouhý a je toho hodně. Tahle práce je přece jenom psychicky velmi náročná, kde hledáte tu energii? Kde hledám tu energii? Já to mám tak, že mě ta práce strašně naplňuje a moc mě baví a vlastně tu energii čerpám z toho, že mě dobíjí, takže já vlastně málo kdy se přistihnu, že pociťuju, že té energie mám málo, protože dnes a denně mě ty setkání s těmi seniory a ty věci, které se kolem dějou, například teďka vlastně v rámci Vánoc a projektu Ježíškova vnoučata, tak nesmírně dobíjí ta práce vlastně, takže energie nikdy nechybí. Oprava lávky přes řeku Dřevnici mezi ulicí Zámoský a hasičskou zbrojnicí byla zahájena v druhé polovině listopadu. Rekonstrukce bude trvat přibližně jeden měsíc a týká se pravobřežní části. Přejít na druhý břeh Dřevnice ale bude po dobu oprav možné. Rekonstrukce lávky přes řeku Dřevnici od ulice Zámoraví po hasičskou zbrojnici jsme museli nějakým způsobem dát do pořádku. Konkrétně jsme zahájili bourací práce u opěrné zítky u pravobřežní hrany, kde docházelo u této zítky k jejímu odtržení od tělesa lávky a hrozilo nebezpečí zborcení do místní komunikace. V současné době se zítka kompletně odstranila, bude se provádět nová s pořádným provázáním do konstrukce. Předpokládáme ukončení prací ještě v letošním roce, náklady přesáhnou půl milionu korun. Aby byla zajištěna nepřetržitý provoz, tak jsme zabezpečili náhradní rameno z provizorní konstrukce, aby nebyl
provoz přerušen. Na závěr vás srdečně zvu na rozsvícení vánočního stromu, které se už nezadržitelně blíží. Takže 30. listopadu odpoledne se uvidíme před Otrokovickou besedou. Na viděnou.